na hrubý skále tady někde, nebo třeba na stejně. A tady ta písnička, tu můžeme zpívat jako káno. Jo, a my jsme se tě rozdělíme, no nejdříve, než to nacvičíme, že jo. Vyletěla holubička ze skály, probudila modré nebo černé? Modré. Dáme modrý dneska, jo. Probudila modré oči ze spání. Vyletěla holubička ze skály, probudila modré oči ze spání. Probudila modré oči ze spání. Jo, a můžeme si k tomu přidat i ty naše hudební nástroje pořádně. A já to děcka, už jste pochopili, co je kánon? Že jsou třeba dvě skupiny, můžou být i tři skupiny, i čtyři skupiny. A takhle se pak drží ta melodie. A krásně se to. Mámo, táto, v komoře je myš.